Měsíc utekl. Radžniše zpátky v siderických kompasech. Tak. Já jsem se tady trošičku zmoralizoval, než jsem začal natáčet. Říkám, co můžu, co nemůžu říkat. Už je to tu zpátky. Ne. Člověk teď váží skutečně jakoby každé slovo, aby nevyvolával zbytečnou paniku, že? Tak to je jediné, co jsem tady řešil. A konec konců, jako vždycky, podívám se do karet a karty ukáží, co bude, co nás bude čekat. No. Tak jo. Měsíc prosinec je před náma. A já tady mám karty Andělů Hvězdného Avalonu. Ne, že by mi trošičku srdce nebušilo, abych pravdu řekl. Uf. A také je zajímavé, že když tady sedím s váma, tak mi jako dopláče. A ne, že by mi bylo dopláče předtím, abyste mi rozuměli, jo? Ale energie toho prosince, jako kdyby čistila srdeční čakru, jako kdyby se uvolňovaly smutky, jako kdyby byl trošičku ten podzim šoupnutý do zemi, ty dušičky šoupnuté do zemi. Asi to nebudou ty nejveselější Vánoce. Už hovořím o Vánocích, ale mluvím o celém prosinci. Agachas Dafeciel. Agachas Dafeciel. Co bys mohl změnit jedinou myšlenkou? Medituj na hojnost. Vizualizuj si vše, co chceš. Žádej upřímně. Odpoutal jsi se od mnohého. Duševní cesty, emocionální cesty, fyzické cesty. Napojil ses na vyšší moudrost. Takhle to zní, že to bylo. Ale ono to bude v tom prosinci. A já tam v tom hvězdném Avalonu cítím u mnohých jako lidí návrat, jako návrat do hvězdného Avalonu. Jako kdyby jsme se dívali tou kartou do jiné dimenze, jako kdybychom se do ní tak jakoby propadali. A to odpoutání se může být i ta tranzice některých lidí. Já neříkám, že se to bude týkat přímo vás, ale bude se to dotýkat vašeho okolí přirozeně. A znovu mi to tam táhne, jako mluvu o tom. Jako mluv o tom, že se lidé jakoby vrací domů, nebo že se budou vracet do míst svého srdce, nebo do míst svého původu, nebo že se budou vracet do náruče matky zemi, nebo že půjdou za vílama, nebo hovoř o tom, že není od věci jako protáhnout vnímání existence. Hodně mě tam chodí tmavě zelená léčivá barva. Hodně mi tam chodí merlinovská energie rozpustit strachy. A strachy rozpustím ten moment, kdy se podívám těm strachům do tváře a kdy se je nebudu bát pojmenovat. Tak, když jsme u těch strachů, tak já si tady vytáhnu karty truchlení. Máme tady v balíčku. Takže z čeho máte největší strach? Nebo z čeho budete mít? Tady ta karta vypadla. Modlitba za tebe. No, modlitba za tebe zní, jakože v ní není obsažen strach, ale já musím říct, že jsem to měl na jazyku předtím. Modlitba za tebe. Každý ten moment, kdy se budu modlit,
Tak musím mít zcela jasno, že se modlím s nějakým záměrem, který nemá za cíl popřít strach, který mám. Nemá za cíl udržet si něco. Protože si dokážu představit, že v době, kdy kolem umírá hodně lidí, dokážu si představit, že ze strachu si najednou někdo vzpomene, že modlitba by mohla pomoct. A bude to modlitba typu: Pane Bože, neber mi ho, já se budu o něj starat, já se budu... A místo toho, aby tam byla modlitba typu: pokud se chce uzdravit jeho duše, pokud se chce jeho duše vrátit, tak tady vytvářím prostor, aby mohla, a pokud chce jít do světla, tak ji vytvářím prostor, aby do světla odešla. V téhle modlitbě není strach. Není strach z té smrti. Jo, takže tam je cítit v tom měsíci prosince jako snahu tahat zpátky ty lidi, kteří třeba chtějí jít pryč do svého hvězdného Avalonu. Jo. Takže je tady prostě přítomný strach ze smrti. Je. A skrývá se hlavně, nebo je viditelný a bude pro vás viditelný moment, kdy se půjdete modlit. A budete se chtít pomodlit za toho druhého. Nevím, chodíme si tady ty karty uložit zpátky do krabičky, jakože jsme se podívali. To je zajímavý. Někdy u těch karet truchlení. Protože já si neuchovávám krabičky od karet, jako od těch svých, ano, to je pravda, ale já si ty karty normálně zagumičkovávám a jenom karty truchlení mám takhle jakože v té krabičce. A to jsou snad jediné karty, které v té krabičce mám, a že těch karet mám. Asi mají mít tu čest. Tak. Jak nahoře, tak dole mi chodí. Jak nahoře, tak dole. Potrestaná pícha, nebylo to tu už. Nebyla tu potrestaná pícha minule. Já si to teď nevybavu, abych pravdu řekl. Já těch karet navykládám. Potrestaná pícha. Princip nahoře obklíčení, princip dole úkryt. Pro následování, potrestaná pícha. No, možná to bylo v kartopádu, v černým. To je zkrátka karta, která odpovídá lockdownu, která odpovídá tomu uzavření, být doma, pocitu, že mě někdo pronásleduje. No, kde by ne, když si tadyhle sundám roušku. Jo, je to ten způsob, ale ve výsledku potrestaná pícha zase poukazuje na to, jak těžké je pro ego jako být v té pozici toho trestaného. A ten moment, kdy začnu zvedat prst a poukazovat na někoho jiného, no tak už se jako vzdaluju moudrosti té karty. Já vlastně jako kdybych si měl připustit, že to, co se děje obecně jako v té společnosti, že je to vlastně forma trestu za chyby, které jsme udělali. Já, který jsem udělal, vy, ty, kdokoliv jiný. A nemusí to být nějaké viditelné chyby. Je to jako ten způsob trestu, kdy, když se nikdo nepřizná, tak za to budou moc všichni. A tenhle ten trest, jako kdyby byl plánovaný z hůry. Jo, že vlastně oni nás chtějí jakoby z hůry obklíčit. A my se ukrýváme, my nechceme převzít jako odpovědnost a připadáme si pronásledovaný. Tím božím trestem, když to takhle pojmenuju. Nevím, proč mi to tak chodí. No, nikdy bych si nemyslel, že tyhle ty slova budu říkat, ale jako je to potrestání té pýchy. A u každého je to trošku něco jiného a v kolektivu je to něco jiného. Takže bych řekl, že to, co se děje, v mnoha různých ohledech řeší duchovní pýchu a pýchu lidskou.
A je to ozdravné. Je to ozdravné. Potrestaná pícha. Jako, tak si to přiznejme, kdo by chtěl zůstat jako v pocitu, že udělal něco špatně. Každý se bude chtít vyvlíct z toho pocitu. Nikdo nebude chtít převzít odpovědnost za to, co se děje. A teď jako kdyby tahle ta karta říkala, podívej se. A můžeš si myslet, že to, co se děje, je chyba politiků. Můžeš si myslet, že to, co se děje, je prostě příroda. Můžeš si myslet cokoliv. Ale zkus se vrátit do centra, a teď ne do srdce, ale do centra svého bytí. Zkus se tam vrátit. Nemusíš vědět, kde to centrum je. Prostě jdi dovnitř sebe, jdi nejhlouběji, co dokážeš. Propadni se do nejhlubšího svého středu. A buď v něm. A posaď se tam, třeba na takovou léčivou židli. Zelenou, jako kdyby tam byl takový zelený nefritový trůn. Který tě uchytí, abys v tom středu zůstal. Buď v něm. Buď v něm po celou dobu příštího měsíce. Už teď si do něj sednul a už se z něj nezvedneš. Jsi tam a nemůžeš vyjít ven ze svého středu. To byla jako velmi silná energie. Která, mám pocit, vás teď zakotvila ve vašem nitru a jste tam, i když možná teď si máte pocit, že proti své vůli, že jste tam být nechtěli. Jsem ani netušil, že to přijde, ale chodí mi teď vytáhnout knížečku, ve které se o nefritu píše, jenom vám nevím přesně kde, tak mi dejte chvíli. Je to v mahjongových kartách, ale nevím, jaký má číslo ta karta. A mně přijde, že si k tomu nefritu máme něco přečíst, že nefritový trůn, koho by to napadlo? Nefrit. No jo, a přijde mi, že teď tam došlo jako k ukotvení, k tomu vědomí, že jste jakoby přikotvený k tomu nefritovému trůnu a ona vám to bude pomáhat. Protože vám to zamezí vlastně v tom vyhnout se té odpovědnosti osobní, osobně duchovní. Takže vám to zamezí v tom ukázat. A mělo to podobnou energii teď toho obklíčení, jestli jste si toho všimli, že jste neměli jako na výběr. Já taky ne teda, tak jsme v tom všichni spolu. Tak, nefritový trůn, nefrit, nefrit, nefrit. To bude určitě někde na začátku jako na schvál, vždycky to tak bývá, že jo? Nefrit, nefrit, nefrit. Kde pak ho máme? Možná, pokud máte něco doma z nefritu, jako vzít si to jako takovýho pomocníka, dát si to na oltář. Nefrit. V Číně je nefrit ceněn nad zlato. Když se vydobude ze země, je to jen neživý kus kamene. Svou hodnotu získá, a když se surový kámen díky práci a dovednosti lidí promění v cenný předmět obdivovaný i císaři. A nefrit navíc nerezaví, nebledne a nepodléhá zkáze, je to věčný poklad. Proto nefrit symbolizuje usilovnou práci směřující ke vznešenému cíli. Představuje trvalé hodnoty dlouhého přátelství, dlouhověkost a smysl pro spravedlnost. A teď mi chodí přečíst, co znamená nefrit v pozici střed, protože ten nefritový trůn byl vlastně ve středu.
Celkově říká, že nic se nestalo nadarmo a že pilná práce přinese trvalou odměnu. Ty, kdo si myslí, že už nedokážou zvládat životní problémy, protože jich je jich příliš, Nefrit nabádá, ať jste vytrvalí, nebo ať jsou vytrvalí, protože nakonec dojdou uznání. Těm, jejichž osobní vztahy procházejí těžkým obdobím, připomíná, že spojení, které se těžko navazovalo, se i těžko přerušuje. Lidé s finančními problémy jsou vedeni k ještě větší vytrvalosti, protože odměny nejsou v dohledu ještě, ale k tomu, kdo bude trpělivý a odhodlaný, se vyplatí mít chvíli strpení a počkat. V otázkách týkajících se zdraví je třeba snášet současnou situaci statečně, protože věci se časem zlepší. A teď tady ještě zajímavá věta. Nefrit může považovat za negativní pouze lenoch, protože ukazuje, že překážky vnitřní spokojenosti jsou způsobeny jen vlastní neochotou čelit realitě života a věnovat se práci. No, hustý, co? Tak jo, já myslím, že takhle to pro začátek stačí. A teď mi chodí, že u výkladu, které teď uvidíte, bude vždy důležitá ta středová karta. A nebo ta, kterou budu na střed dokládat. Tak jo. Užijte si svůj výklad a vnímejte ho jako posezení ve vašem nefritovém trůnu. Milí bíci, tady zrozenci od 14. května do 19. června, pojďme se spolu podívat na to, co vás čeká v prosinci. Já jsem si na váš výklad odpočal, no jo, dal jsem si pauzičku a teď už se zas můžu směle pustit do vykládání. Je zajímavé, že tady ta královna holí je jakoby v obležení, jako vlastně ve všech těch třech kartách, když tady to jsou jakoby esa, eso holí, eso mečů, pod ní máme královnu mečů, tak vlastně jsou jakoby vztyčené ty zbraně, jakože chrání tu královnu holí. A zároveň královna mečů je chráněna veleknězem. A chránění je i v této kartě. A tadyhle je jako kdyby se někdo postavil a chránil čest. A tady vedle stojí jakýsi král kalichu, který jako mlčí a nic nedělá a odpočívá. Jako kdyby se ho tohle všechno netýkalo. Ale možná je jenom unavený. Možná je přepracovaný. Možná už jenom spí. Možná, že královna mečů vystoupila do popředí, aby začala ochraňovat to, co je jí milé,
A může to být její kamarádka, kterou chrání. A zároveň to může být někdo, kdo je v nemocnici, koho chrání. Je tady střídání takových rolí. A zajímavé je, že ten velekněz má vlastně barvu toho trůnu té královny mečů. A královna mečů je tedy v podstatě posazena do toho nefritového trůnu teď. A ten nefritový trůn, jako kdyby dával ochranu téhle té císařovně, hrající se s dítětem. V každém případě hierofant, neboli velekněz, je tady oblečený ve skafandru, jako chodí dnes doktoři v nemocnici. A stejně tak královna mečů sedí tedy jakoby ve skafandru. Jo, jako kdyby v tom ochranném obleku. Takže ve vašich kartách bíci je hodně té ochrany. Možná, že tam budete cítit zvýšenou potřebu chránit se. Ale když si to vezmeme tady od počátku, tak je tu alespoň nový začátek. Šance pro podnikání, šance pro něco nového po pracovní stránce, byť je tu stále velké vyčerpání. Asi vás někdo k něčemu přizve. Asi s někým začnete na něčem spolupracovat, ale je to zase pod tou ochranou. Možná vás chce někdo někam přivítat, ale zase je tam ta ochrana. A pak tu máme to eso mečů, které je vítězstvím, takže... No takhle, které je vítězstvím. Je vítězstvím, ale není jasné, v čem vítězíte. Vítězíte v tom praktickém? Vítězíte v tom, jak jste si zařídili život? Nebo vítězíte v tom, že druzí vás ochraňují? Protože královna holí bude spíš jakoby vaší kartou osobní než královna mečů. V tomto případě. A pak možná býci se tu starají o nějaký manželský pár, který může být nesourodý. Muž, citlivka, unavený, ospalý, žena, bojovnice, která zařídí. Možná, že i oni jako nějakým způsobem chcete bojovat, pečovat. Že vlastně i vy jste vlastně obklopeni těmi esy. Takže je vidět, že tu je taková těkavá energie ochrany. Když vy se nestaráte, stará se někdo jiný o vás. Když ten druhý se nestará o vás, stará se o někoho jiného. Takže řekl bych, že se tady krásně odráží ta situace teď, jako kolem koronaviru. Ale vlastně nám ty karty nepřináší jako řešení, nepřináší nám nějaký příběh. Je to spíš o té těkavé energii péče. A zároveň je tu u vás akcent na sexualitu, takže tam budete bojovat, jo? Že se vám bude chtít vyrazit na rande, bude se vám chtít vyrazit na dostaveníčko a bude to tam ve vás tikat. Zodpovědnost nebo úleva. V každém případě také zajímavé to, že královna holí, královna mečů a císařovna v kartě velekněze. Že to je taková jakoby trojice žen. Tři ženy.
Samozřejmě je to obecný výklad, že pokud poslouchal byli muž, mohli by to pro něj být tři králové. Tři muži. Doplnění ještě navíc o krále kalichů. Jo, že tam může být větší touha po mužské společnosti nebo po ženské společnosti. Je to taková víc energie homogenní. Vnímám tam něco jako duchovní páteř. Asi se vám bude čistit páteřní kanál jako duchovní energii. Ale víc mi toho tady nechodí. Jsou to jakoby karty bez příběhu. Že nemají vlastně žádný příběh, jenom ukazují na ten zhluk a na tu péči, ale na nic víc. Jakože ještě mi chodí být na stráži, jako jsem na stráži. Je to jakoby v podstatě zdvihnuté pochodně mi chodí. Když se cítíš nejistě, uvědom si za sebou své předky. Vnímej jejich podporu. Chce to víc uzemnit, lítáš a pak nemáš jasnou hlavu. Někdy je třeba opřít se, když jsi sám. Spoj se s matkou zemí. Poselství, které nemá vůbec nic společného s tím, co říkali karty. A to mi přijde jako charakteristické pro to, co tu je vlastně v těch kartách řečeno. Že je to vlastně takové jako chaotické, nesouvstažné. Bez cíle, bez zaměření. Možná je pro bíky důležité být jenom ve spojení s tím nefritovým trůnem, tedy s energií ochrany. A teď mi chodí bíci, vyloženě vstaženo ke koronaviru, buďte odpovědnější, než jsou lidi okolo vás. Když to přeženu, někdo nosí roušku, vy nosíte respirátor z bajonety. Když to přeženu. Jo, to je vlastně jakoby váš nefritový trůn. To je vaše jako kdyby energie, která může dát lidem okolo pocit, že se něco zvládne, že se něco ustojí, a velekněz pak může znamenat, že se někdo z vašeho okolí dostane do nemocnice. Ale vy to potom nebudete. Tak, takhle vyjevily karty. Je to zvláštní poselství, ale řekněme, vymýšlet si tady nebudu. My se uvidíme příští měsíc. Pa, pa.